Dobrý, tak čau, tady je Michal, vítám vás u 39. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle, jak jsem říkal minule, tak bych jsem si chtěl zkusit postavit přístřešek tam nad mojí sugarcane farmou, kterou jsem stavěl v neděli. Jak dneska máme úterý 14. října, půl třetí odpoledne, takže si můžete srovnat s tím, kdy tady to video vyjde, jinak před chvilkou jsem vydal ten... Co to vydal? Já už vím, Place Farmu. Kterou se natáčel na konci září, takže mám půl měsíce zpoždění, ale... Takže... Tak lidi, tak jsem malinko hrál za kameru, mám tady 400 taky dřeva a 400 taky skla, protože jsem fajn, to není moc vidět, ale je to prostě sklo. Vidíte, glassblock. A říkám, rozhodl jsem se, že to budu chtít nějak podobně jako támec ten čas, ještě skočím dolů pro smrkový dřevo. Miluju enderperly. To je prostě nádhera. Enderperly. Jaj, tak jsem to znal dobře dvojitě. Jo, tak jo. Říkám, asi před 10 minutama to vyšlo, to... Blaze Farma. A co jsem to chtěl, smrkový dřevo? Tady je dřevo. Bude třeba poměrně dost. Tady se pomalečku dochází, kolik mám ještě břízy, břízy mám ještě dost. Tak jo. Bříza, smrk. Prší, ne? No jistě. Už se mi dlouho nestalo, aby pršelo. Zkusím, jestli se nepůjde vyspat. Já fakt miluji enderperly, to je prostě nádhera. Jo jo, enderman farma se vypácí. Tak musí dát další stack. Že tady ty mě za chvilku dojdou. Tak skoro vůbec jsem nehrál od minule za kamerou, nejde se vyspat, že budeme muset pracovat v dešti. Já to jsem to říkal, tak kecal jsem to zase, jo, že jsem skoro nehrál za kameru, jediné co jsem udělal bylo, že jsem si prošel play pro suroviny teďka před natáčením, to bylo všechno. Já to jsem přehodil. Ne, nepřehodil. Hele, ona už vyrostla. Jo, takže rozhodně budeme muset skopat ještě tady to minimálně o jedno, ne o dvě. Miluji silk touch. Kde mám tu torč? Někam mi tady spadla torč. Tak jo. Jo, tady to ještě budu muset zarovnat, čili tady tu torč malinko přesunu a dáme si to sem, že tady budu chtít tak nějaký prostor na to. No, to jako asi bude stačit. Takhle, tady to zarovnáme. Jo, potřebuji hlínu. Já jsem se nám ještě neměl zjít ve skladišti hlínu. Ale mám za chvilku bude noc, no vlastně už zapadá, takže se budeme moci za chvilku jít vyspat, že to bude dobrý. Ten se ptáš, to je rychlý, děsně. Já už jsem to říkal minul, ale je to fakt rychlý, jo, 25 za takovou chvilku, a to jsem jenom 25krát ťuknu. Ani ne. Torč chci. Torč tady bude. Tak jo. Vlastně dojde hlína, že si zase skočíme na těžit a skáčeme tady něco tady na tom kopci. Nás to už by se nám mohlo stačit. Tak jsem ještě tady to dá takhle zarovnal, aby tady nebyl takový divný schod, blbej, ani ne schod.
Se takhle zarovnáme, ještě někde potřebuji hlínu, tu. Tady vypadalo divně. A hodíme to třeba sem. Já je, ale můžu se jít už aby nepršel, co? Ale tady malinko logo je 25 fps. Ej, tohle většinou taky osvítí, aspoň ten vršek nějak tak. Až se hodíme zase perly. Já se ty perly budu muset naučit používat. Všichni, co mají Enderman farmu, je používají poměrně často a ještě moc ne. Vyspíme se. Jo, dobrý. Přestáň. Dobrý. Tady ještě si musím skopat vlastně sugarcane. Tak kde pak ji máme? A jich věděl. Jo, už ji prostě mám hotovou. Farma, farma, sugarcane, farma, ale někde tady, jo, tady je. Další. Další bot je hotový, to už je druhý, panečku. Já je teď to nějak laguje. 15 fps. Jej, to jsou pořádný lagy teďka. Něco se děje. 5 fps. No, dobrý, už to srovnalo. OK. Já jsem se vám mohl polknout, říkám, že jsem se ty pery fakt měl naučit používat. Můžu jich mít neomezeně v podstatě. Hej, to roste jak krytci prychla. A chci to mít podobný design jako tady, takže jak to mám? Břízy. A v okolí je dřevo. A pak sklo, jasně, kolik je to vysoký? 1, 2, 3, 4. 4 bloky vysoký. OK. Těch bříz jsem si možná vzal zbytečně moc, a to je jedno. Mohu s tebou hodit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zase. 1, 2, 3, 4. Je to ve stejný úrovni je. A jíka tamhle. A to je tady u těch torčí, ne? Přesně. 1, 2, 3, 4. Teďka potřebuju smrk, tady bude řádek smrku. Vchod bude samozřejmě záme z té strany, že tam je cesta. Takže, no a to je musím takový zbytečný říkat. Já jsem to možná mohl udělat ještě o jedno, a to je jedno už. Tady nebudeš. Chtěl jsem zničit to, co? A jak to tam mám u těch dveří? Je ty perly využiju. Co tu je? Tady byla někde torč, ne? Neměl jsem tu torč. A jak to tam mám u dveří, ukáž? Ne! Je to vůklo. Jasně. Takhle. Dobře. Uchopil jsem. No ale začal se tady panečku plnit pomalu, to moje údolí. No tady takhle. A já nemám dveře, takže se ještě za chvilku o tom skočím pro dveře. Teď to budu muset ještě skopat. A já tady to musím skopat ještě. Ale to se mi s dovolením vem dáte. Takhle hop. Hop. Tady teď možná mohl skopat celý. No když tady to je hodně velký, to vypadá blbě. Já to tady zatím nechám. Takhle. Tady musím být na stejný úrovni, ale tady to půjde ještě pryč. OK. Je to sklo. Tady je kaskáč úplně zbytečně. Rady, počkej, tak to mám široký. 1, 2, 3,
čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. No to, že to je osmi, deváté, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, tady, ty dva. Osm, devět. Odpovídá to. A sakra, zapatřem. Jo, perli, tu. Já chci jenom ven, já nechci nikam daleko. Kam je to sportné. A to jde ještě. Možná o jedno by to chtělo posunout, jestli jsem se možná splet. Až tady to je devátý. Ukažte. Chci jim přestřeme jenom malinko. No, teď to je v půlce. A to bude jedna, dvě. Jedna, dvě. A tak to. Dvě řady skla. Čili to bude až na tom třetím. Takže jo, dvě řady skla, že jdeme udělat ty dvě řady skla. Dvě. Sklo. Jenom ty fajn je dobré, že je to sklo, že takhle, když to vlastně na to plácnu, tak to spodní není vidět. Sklo, no. Ale jo, něco mě zbraje počínáme, tak stack, stack a půl mě ještě zůstane toho skla, že to bude dobrý. Jo, bo už toho ten krám je jeden z těch mých větších objevovacích projektů. Krám se to byl pátý nebo šestý díl, ta pouš. První video v HD a začátku prázdně. Vlastně byla moje první cesta přes Nether, se teďka pamatuju, jsem to šel hledat. A mám vlastně siluktač, co? Byla škola tohska, mám vlastně siluktačovou lopatku. A myslím, že i krumpáč mám siluktač. A zbylo mě... něco jí vás taky, no, jsem to skoro odhad. Katají to dřevo. A pak střechu. Já i střechu zase schody. Musím to dělat schody, budu to dělat schody, nebo můžu to udělat tam dřevo. Mně snad ještě nevystačí smrkový dřevo, no to bude dobrý. Tak jo. Jak to bych chtěl říct, tak jsem si schválně načekal tady ten seed. Minule do kreativu někde včera. No včera a... já jsem to tady vůbec nemohl poznat. Já jsem se spawnul, já jsem to prostě nemohl poznat, jak tady včera bylo prázdno. To mě se... mě se to úplně, já jsem si úplně říkal, jak jsem tady mohl začínat vůbec. Já to tady beru jako samozřejmost to, co tady mám. Úplně jsem koukal tam hlavně na ten kopec, na to, kde je teďka ta rozhledna. A to jsem úplně koukal, prostě mě ten kopec přišel najednou nějaký malej úplně. A fakt úplně přišel ten kopec takový malej, prázdný, bezvýznamný. Teď jak tam je prostě ta rozhledná, tak ten kopec je jedinečný, ale bez toho to teda, no. A já jsem neportnul vlastně, co? Zkusíme. Aspoň na ten kopec, pak samozřejmě zkusím trefit. Dobrý. Výborně. Takže tady nevystačí dřevo, no to bude dobrý. Tady to vlastně sežere hodně dřeva. A my jsme ještě v příštím díle nešli znova těšit tajka dřevo. No a to bude pryč. No. To budu možná rád, že udělám tady ten řádek s tímhle dřevem, co mám u sebe. Mě ty 40 taky fakt nebudou stačit. Mám že schody, na ty schody nemám náladu.
Teď si uvědomuji, že jsem se nepustil stopky, no tak dobře, ale začínal jsem nahrávat nějak o půl třetí, no a teďka máme 48, no tak. Cirka 20 minut budu mít nahráno, tak akorát dneska dodělám. Nebude to teda přesně dáme ten přístřešek, nebudu tam asi dělat dáme tu vyhlídku. Přesně tu vyhlídku moc nepoužívám, vlastně jsem tam byl akorát naposledy, když jsem vám to ukazoval. Jsem tam byl naposledy na ty vyhlídce, jak jsem ji od té doby nepoužil. Abych se přiznal. Tady to tam asi dělat nebudu, takže to bude vyloženě jenom takový přístřešek, ale... Seberu to? Neseberu to. A zase pernu. To do mě portlo daleko. Dobrý. Já, 20 dřeva posledních, no typiko. Tak mu se to svítit, ale vím, jak to udělám, co to mám by. Hej, to roste mrtě rychle. Některý už jsou vyrostly, třeba tamhle tak vzadu. Poslední tři dřeva, že já se skočím vyspát a vezmu si další dřeva. Tak. Mrknem se, jak to tady zase vypadá, no ale... To je zajímavý. Tak jo. Spíme se, já se momentík zatím napiju. Tak jo. A portní mě dolů. Jo, i co to bylo? Mě to nějak portlo skrz. A to je jedno, já chci dolů pro nový enderperly. Hej, co to bylo? Tak jo, dobrý, skočím si pro nový dřevo. To břízu můžu uklidit, vlastně můžu uklidit všechno nepotřebně, takže zase nový semínka. Dřevěné výrobky. Hop. Sklo. To mám vlastně doma. Břízu. Břízu. Hlínu. Čeká, tu trávu mám vlastně nahoře, už si pamatuju. Vodu si vezmu. A smrk. 1, 2, 3, 4, 5 si vezmu a to už by se nám mohlo stačit. A co to bylo? Za tolik těma perlama plejtvat nemusím jako. Vím, že... Jaj, proč jsem hodil dvě. Říkám, že těma perlama to vyplejtvat nemusím. Hej, to bylo dobrý. Tak jo. Stavíme to. Vlastně, jaká ještě uvědomu, že to je 39. díl. Tak já vám to příště dám save. A potom dám save. Tady ten domeček, už tam bude tam mít jistou farmu. Příští díl asi bude zase takový menší odpočinkový. Uvažuji, že to budu chytit Gorišovi toho kamaráda. To dřevo chci. Joj. Tf. Co to zase bylo? Je to portlo na ten... Proč jsem nás hodil dvě? Kodně na těch perů tolik nemám sakra. Tady. V té jedné čestě. Jo, tady vlastně jít formál, jsem si říkal, co to tu je za dřevo. Kolko mi to trvalo, až mě to došlo.
Až jsi tak bude za chvilku pryč a se ho pomaličku vrší. Třeba 20 minut. Nahráno je 53. Nazdolu, já se tady budu trefovat 4x perlou. Trefce, výborně. Měl bych trošku trénovat. Aim. Dobrý, ještě 3 staky. Teď už to snad vyjde, jestli si budu muset pro to dřevo i po třetí let, tak už se fakt blázním. A budu třeba to sklo, co? Chceš, tak potom rovnou zajdu uklidit ty do sklo, až si půjdu tak pro nový dřevo. Lak. Já i ten je OK. Jo, ten je hodně velký. Tak jo, dobrý, už se srovnal, jsem se mezi tím napil. Nedělal jsem střih, nevím jak to bude v tom videu, a prostě se to laglo. Prostě zel kousek a se nemohl nic a se nemohl ani pohnout. Ale už to je dobrý. Ty mám se teďka sletěl. A to dřevo zase chci, protože už ho fakt moc nemám. Poslední 3 staky. Jup. Tam je to portné, uvidím to. Jo. Na poslední chvíli se mi tam zahlíd. Feather Falling miluju, jinak už bych s tím asi umřel, jak se tady tak často portuju. Další stak je pryč, no, fakt už mám poslední 3, no. Jo, to budu mít hodně těsný, tak jestli mě to jde. A již ne. Tak aspoň můžu mít záminku ujít si uklidit to sklo. Třeba to ještě, že to nejsou schody, to bych teďka měl tak druhý řádek, že já nestáším takhle pokládat schody na střechu. Je 3x se spletu, 4x se mi ty schody otočej. No, tak jak nechci, takže já to vždycky perlím, to by mohlo být nový nervus. Goro pokládá střechu ze schodu. To jste se tam nasmáli. A to by bylo snad ještě větší nervy než ten poslední parkour to Around the Hills. Tuf. A poslední perla. Tak to jsme teďka hlavně zvojtit. Ten jsem říkám zvojtit, že mám poslední perlu. Já pak nemusím tím dřevem plítvat jako. Tady ten vztah mě dojde, budu mi poslední 2, ale o to už vyjde. Teďka budu tak ještě 4-5 řad maximálně a bude konec. Kdyby to vyšlo nějak dobře, že by to vyšlo třeba do špičky nebo nějak tak. Použiju perlu, aby jsem se dostal domů. Uklidíme sko, skočíme si pro další stack perel. To už bude snad všechno. Sko nahoře. Ťuf, ťuf, máme to tam. Další perly. Jaj, co to bylo? Dobrý. Jo, tady to už mám vlastně odkopaný. Jo, to už to došlo zase. Aha, tak jo. Zbudu se jíka někdy brzo jít těžit zase smrkový dřevo. Tak jsem si tady tenkrát nejatěžil moc. Takže ty brzy to jsem vlastně tenkrát dělal v timelapsu.
To jsem toho mohl natěžit víc. Tenkrát pamatuju ten time, ale zatím jsem dělal akorát dva time při cestu domů od ledu a... Kam to bude? Je to sem. Jo, jasně, tady mám recitou nový zapojení farmy. V tom. Výborně to vyjde. Výborně, vyšlo to do špičky, jak jsem chtěl. A teďka to uděláme takto. Trefím se dírou. Trefím se dírou a kam to bude zase. Výborně, na střechu. Aha, nádherně to vyšlo na... A máme špičku. Jo, pak to by muselo svítit, tam byla výhoda, že na těch schodech jsem to nemusel moc sestavit, tam se to moc nespawne, ale tady to by muselo svítit ještě. Ale vím, jak to udělám. Proč tou lampy to jistí. Tak jo. Učím se. Co jsem to chtěl? Jo, udělat ty dveře. Udělat dveře teďka. Máme dvakrát dveře. Jo, další změna od 1.8 budou barevný dveře, se těším. A era. Jo, to bude dobrý. Když tady nevím, jestli to poroste tady v těch tmavších místech. Ká to pak bude chtít fakt ty redstone lampy, dáme pěkná tma nahoře. A to uděláme. Uvidím, jestli to udělám za kameru nebo kdy, ale uděláme to. Už na příštím díle půjdeme těžit glowstone. A to ještě nevím. Já i bugnul jsem se. Dobrý. Zásah. Nádhera. Tak dobrý. Tak jo, já pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tam ten přístřešek, co jsme dneska postavili, líbí. Jako si myslím, že se vám docela i hodí. Tam je jeden, baráček, wheat farm a přístřešek teďka tamhle. Příští díle se možná postavit tam, ne, příští díle nebo když šel chytit kamaráda. A ten nám zapadá slunce. U Megatajky. No i ta Megatajka mohla být malinko posunutá doprava. A to fakt bylo na těma stroma malý, tak to je pěkný. No vlastně máme vzadu stromy byly, ale ty už jsem skácel. Já dobře jsem tam tenkrát vyholil. Vlastně tam není už žádný strom. Je až ta mega taiga. No nic, já už to teda pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám tady to video zase líbilo a zase někdy v příštím díle se s váma uvidím. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj.